radši jednička pravila jednokolejku. Směr Ličkovice a my můžeme jít do zóny Vysávárky. Následuje garáž Vysárky. Až se hezky přihlásíme tady na kontaktoru. Dostane volno. Žádná divočina. Žádná mají nějaká služební jízda už do pisárek. Taky musí opatrně. Žádný spěch. Končíme službu, jak se má. Ještě jednou to stáhnem. Trojkama. Žádný rachoci, nic. Dostávky Lipové jsou zrušený. A je dovolený. Dušní cívka nás zaregistrovala. A lípka směr do hlavy. Jdeme důle. Takže z toho musím tady odepsat, ukončit službu, napsat kilometry a jinak je to. To sice už je na volno, ale já se nezastavím před kontaktorem a dopíšu si to v klidu. Jako nebudu se honit. Dokud neskončím službu, tak to brání nejedu. Jasný.